Sádrokartonové konstrukce v praxi. Sádrokartonová deska, základní součástka sádrokartonových konstrukcí suché vnitřní výstavby Rigips, vzniká během zcela automatizovaného výrobního procesu. Výchozí surovinou pro její výrobu je sádrovec, který se získává jako produkt od síření tepelné elektrárny. O vyspělosti takové výrobní technologie svědčí i tyto záběry z nového výrobního závodu společnosti BPB Rigips v Horních Počaplech u Mělníka. Sádrokartonová deska Rigips se vyrábí ve 4 různých kvalitách. Základní kvalitou je stavební deska RB, charakteristická šedým kartonem a modrým popisem. Do prostor se zvýšenou vzdušnou vlhkostí se používá impregnovaná deska RBI, kterou poznáme podle zeleného kartonu. Protipožární deska RF je určena ke zvýšení požární odolnosti konstrukce, její karton je šedý, popis na desce je červenofialový. 4. kvalita, označená RFI, vznikne kombinací impregnované a protipožární desky. Má zelený karton a červenofialový popis. Ze skladu výrobního závodu Rigips akciová společnost míří sádrokarton včetně konstrukčních profilů, tmelů a ostatního příslušenství do prodejní sítě nebo přímo na konkrétní stavbu. Sádrokartonové obklady podhledů a šikmin. Při výstavbě podkroví provádíme nejprve zateplení střešní konstrukce. V případě potřeby předchází oprava střešního pláště. Doporučená tloušťka tepelné izolace je minimálně 160 mm. Její druh volíme i s ohledem na požadovanou požární odolnost konstrukce podkroví. Aby nedošlo ke kondenzaci vodních par uvnitř konstrukce, je nutné umístit na vnitřní líc minerální izolace parozábranu. Zde je montována přímo na tepelnou izolaci. Případně ji lze aplikovat až po montáži systémové konstrukce z ocelového pozinkovaného plechu pomocí oboustranné lepicí pásky. K dokonalé funkci parozábrany je třeba provést její vzájemné slepení nebo dostatečné přesazení jednotlivých pruhů. Po obovodě lze dotěsnit parozábranu například naznačeným způsobem pomocí speciální pásky a dřevěné latě. Varianta na obrázku znázorňuje provedení přímé montáže sádrokartonového obkladu na krokve. Dle konkrétních podmínek montáže připevníme profily CD pomocí některého z následujících druhů příchytek. Stavěcí třmen, přímý závěs, krokvový závěs a jezdec. Při montáži kovové konstrukce pamatujeme na stanovené rozteče profilů a montážních příchytek. Zrovna tak jako na vhodný druh použitých příchytek a šroubů. U šikmin a podhledů se montují desky délkou kolmo na směr profilů. Zavěšené sádrokartonové podhledy. Tam, kde je dostatek prostoru nebo je třeba vést v dutině různé druhy instalací, volíme zavěšený sádrokartonový podhled na dvojité podkonstrukci. Jednotlivé parametry podkonstrukce přizpůsobíme konkrétním nárokům na sádrokartonový podhled. Nejběžnější příslušenství nosné konstrukce podhledu je křížová rychlospojka, úhlová kotva, pérový rychlozávěs 4bodový, závěs nonius 4bodový, závěsné dráty s okem. Důležité kroky montáže podhledu jsou připevnění závěsů k nosné konstrukci stropu, zavěšení a vyrovnání nosných profilů CD, připevnění montážních profilů CD, správné řešení podkonstrukce při vyšších nárocích a opláštění sádrokartonovými deskami. Sádrokartonové obklady stěn
Sádrokartonové obklady stěn Rigips splňují funkci estetickou, zároveň dle potřeby mohou přispět ke zvýšení akustických, tepelných nebo i protipožárních vlastností stávající stěny. Rozlišujeme předstěny volně stojící nebo spřažené pomocí speciálních příchytek s původní stěnou. Optimální akustické vlastnosti spřažené předstěny zajistí použití stavěcích třmenů. Nejprve provedeme rozměření a montáž příchytek pomocí natloukacích hmoždinek. S ohledem na požadované vlastnosti můžeme vložit do vzniklé dutiny minerální izolaci. Poté dokončíme montáž konstrukce předstěny, která se skládá z vodicího profilu UD na podlaze a montážních stojin CD, připevněných k montážním příchytkám speciálními šrouby do plechu. Reálná ukázka je srovnatelná s nakresleným náčrtkem předstěny. V případě zateplení pomocí takové předstěny aplikujeme na rozdíl od předvedené ukázky před opláštěním parozábranu. Alternativou k předstěnám na kovové konstrukci jsou lepené obklady stěn. S ohledem na požadované vlastnosti lepeného obkladu použijeme k lepení normální sádrokartonové desky Rigips nebo desky Rigitherm, které jsou opatřeny minerální či polystyrénovou izolační vrstvou. K lepení použijeme speciální sádrový lepicí tmel Rifix. V praktické ukázce je lepicí tmel nanášen na předem upravený povrch staré zdi. Sádrokartonové příčky. K vnitřnímu rozdělení stávajícího prostoru s výhodou použijeme sádrokartonové příčky Rigips. Podle požadovaných vlastností volíme četnost a kvalitu opláštění i druh konstrukce příčky. Pracovní postup je jednoduchý. Nejprve provedeme vytyčení konstrukce příčky, připevníme profil UV na podlahu a strop, vložíme montážní stojiny CB, provedeme opláštění první strany příčky, vložíme minerální izolaci, provedeme opláštění druhé strany. Praktická ukázka začíná obdobně. Všechny profily po obvodu příčky jsou opatřeny speciálním napojovacím těsněním, které má vliv na neprůzvučnost příčky. Podlahové profily UV připevníme ve stanovených roztečích. Polohu horního profilu UV zkontrolujeme vodováhou, poté ho připevníme do stropní konstrukce. Nakrácené stojiny, profily CV, vkládáme vždy otevřením ve směru montáže. Snadnost montáže se týká i předběžného opracování sádrokartonových desek. Základním nástrojem je obyčejný nůž. Hranu v případě potřeby snadno zarovnáme speciálním struhákem. Připevnění sádrokartonových desek se provede pomocí tzv. Rychlošroubů předepsaným způsobem pouze ke stojinám systémové konstrukce. Při provádění opláštění dodržujeme předepsané zásady kladu desek. Použitá příčková plst odpovídá šířkou rozteči stojin. Její tloušťka ve většině případů odpovídá šířce dutiny příčky. Při vkládání minerální izolace dbáme na dokonalé vyplnění celé plochy příčky. Upevnění elektrokrabice pomocí speciálního vykružovacího vrtáku je dílem okamžiku.
Na obrázcích jsou důležité detaily, alternativy řešení příčky u zárubně. Protažení kabelu stojinou příčky, připevnění elektrokrabice, různé varianty konstrukčních detailů a návazností příčky, jejichž správná volba významně ovlivní zejména požární a akustické vlastnosti příčky. Tmelení sádrokartonových desek. Po dokončení opláštění následuje tmelení spár mezi jednotlivými sádrokartonovými deskami. K tomu můžeme vybrat kterýkoliv tmel z nabízeného sortimentu sádrových spárovacích tmelů Rigips. Rigips Extra, Rigips Vario, Rigips Standard, Rigips Super. Z páru vždy vystužíme některou z nabízených výstužných pásek. Hrany desek není třeba upravovat. Nejprve připravíme spárovací tmel dle návodu. A poté provádíme samotné tmelení spár mezi deskami opláštění. Spáry zabezpečíme proti případným trhlinám aplikací skelné nebo papírové výstužné pásky do první vrstvy tmelu. Alternativně lze použít samolepicí pásku, kterou nalepíme na sádrokarton před zahájením samotného tmelení. Po částečném zaschnutí první vrstvy tmelu provedeme přetmelení spár. Stejným tmelem jsou zatmeleny i hlavy šroubů. Tmelení spár je poslední etapa montáže sádrokartonových konstrukcí Rigips. Povrchové úpravy. Po dokončení samotné montáže a vybroušení tmelených ploch je vhodné plochu před konečnou povrchovou úpravou napenetrovat základním nátěrem. Keramické obklady se lepí pomocí vhodného obkladačského lepidla. Nátěry nanášíme nejlépe pomocí válečku. Pro sádrokarton jsou vhodné disperzní nátěrové hmoty na akrylátové bázi. Závěrem sami zhodnoťte výsledný efekt, jaký lze dosáhnout pomocí maximálního uplatnění systémů suché vnitřní výstavby Rigips. Našim zákazníkům doporučujeme. Pro dosažení vyšších hodnot požární odolnosti konstrukcí je nezbytné použít speciální protipožární desky označené červeným potiskem. Pro konstrukce vystavené nadměrnému působení vzdušné vlhkosti v koupelnách a v kuchyních je třeba použít impregnované desky charakteristické zelenou barvou kartonu. Systémové sádrokartonové konstrukce je třeba montovat v souladu s technologickými pravidly pro montáž sádrokartonových konstrukcí Rigips. Výsledná kvalita sádrokartonových konstrukcí Rigips je podmíněna volbou správných komponentů a bezchybnou montáží. Výhody sádrokartonových konstrukcí. Nízká hmotnost. Má za následek významnou úsporu při dopravě, manipulaci a zpracování sádrokartonu,
Při rekonstrukcích je výhodou i malé přitížení stávajících nosných konstrukcí. Suchý proces. Při montáži sádrokartonových konstrukcí se použije jen minimální množství vody. Tato skutečnost přispívá k minimalizaci technologických přestávek a tedy ke zkrácení celkové doby montáže. Dalšími efekty jsou minimalizace znečištění a množství odpadů při montáži a menší závislost montáže na ročním období. To vše je výraznou výhodou takového způsobu stavění. Splnění široké škály nároků. Sádrokartonové konstrukce spolu s vloženou minerální izolací mohou splnit i nejvyšší nároky na požární odolnost, akustiku i tepelnou izolaci stavebních konstrukcí. Usnadnění návazných profesí. Spočívá ve snadném vedení všech druhů instalací v dutinách sádrokartonových konstrukcí. Architektonická variabilnost. Umožní vyhovět estetickým i funkčním požadavkům jak projektantů a architektů, tak i budoucích uživatelů staveb. Kvalita povrchu. Pomocí sádrokartonových konstrukcí dosáhnete při správném provedení jejich povrchové úpravy jednoznačně lepší výsledné kvality povrchu ve srovnání s tradičním způsobem stavění. Hygienická nezávadnost. Je výhodou sádrokartonových konstrukcí jak v průběhu montáže, tak během užívání staveb. Tvorba mikroklimatu je ovlivněna schopností materiálů na bázi sádry příznivě regulovat relativní vlhkost v interiéru.